V sobotu 26. února se za chladného počasí, které atakovalo nulu kombinovanou s občasným sněžením, uskutečnil v Kraslicích masopustní průvod. Před 9. hodinou, kdy bylo plánované zahájení průvodu, se šikovaly desítky lidí kolem povozu s nazdobenými koňmi. Akci pořádalo Městské kulturní centrum. Ještě před samotným průvodem, který trval spolu se scénkami zhruba hodinu, bylo nutné požádat dle tradice o svolení starostu města. Chystá se tu velký průvod. Jo. Někdo se ptá, má to důvod? Jo. Po dvou letech, co byl půst, vrátil se nám masopust. Nouzový stav nedopřál nám veselit se, rozpoutat bál. Všichni už se chtěli zdobit, zhatil nám to prevít covid. To na radnici nové jest, stala se tam zvláštní věc. Jaká? Předpověděl to snad snář, starosta nám změnil tvář. Proto, pane starosto, dáme se tě na ostro. Zdali svolíš v této chvíli k masopustní kratochvíli. Děkuji za milé požádání pro vaši kratochvíli. Vemte město naše, jen abyste mu neublížili. Jo. My ho máme rádi. Za svolení děkujem. Na oplátku slibujem. Budem tančit, budem zpívat. Je to bezvadný, je to radost z toho, že končí zima, že končí covid, že končí všechny strasti a lidi se budou zase smát a chodit a veselit se, to se mně hodně líbí. Průvod se poté vydal na cestu městem, ve kterém nechyběly scénky divadelního souboru Trosky. Cíli na účastníky čekal doprovodný program. Vyhlásíme nejlepší masky, jak dětskou masku, tak dospěláckou, tak kolektiv, protože máme tady i kolektivy, dostanou nějaké malé odměny. A potom teda pokračujeme v zahradě kulturního domu, kde máme připraveny masopustní koblížky pro lidi, budou tam vepřové hody, kde se lidi můžou podívat, jak se porcuje maso, můžou si zakoupit různé výrobky od větrnic přes tlačenku a podobně. Potom tam budou hrát kapely, takže si lidi budou moct posedět chvilku, máme tam i stán, takže se můžou schovat pod stanem, když bude nepříznivé počasí. A vlastně až do 16 hodin bychom tady měli hrát, lidi by se mohli veselit, tancovat. Potom nesmím samozřejmě zapomenout, ještě máme tady stánek s kamínky, což je akce místních kamínkářů a kamínkářek, kteří vlastně malovali kamínky pro tuhletu akci s tím, že tady je budou prodávat a ten výtěžek bude potom pro droseru na Bublavě.
Nejhezčími maskami nakonec byly vyhlášeny skupinka Slámci s řezníkem a Trpaslíci se Sněhurkou. V individuálních maskách se nejvíce líbila Holčička s květinami. Tradici masopustu se snaží v Kraslicích oživit čtvrtým rokem. Vloni ale akci překazila pandemie covidu.